Ahoj, já jsem Lucka a tohle je Hanka a my jsme se společně rozhodli, že ušijeme oblečení pro děti s onemocněním ichtyozou. Ahoj, já jsem studentka pražské UMPRUM, ateliéru designu oděvu a obuvi a díky minulému projektu Unique Client jsem se setkala s dívkou, která má ichtyozu a vytvořila jsem pro ní kolekci oděvu, která vyhovuje co nejvíce její kůži a na základě toho jsme se rozhodli s Luckou spojit. A celý tenhle ten projekt je pod záštitou nadačního fondu Prosperity a budeme šít oblečení pro zhruba 20 dětí. Oblečení, které bychom chtěli pro děti vytvořit, dbáme hlavně na požadavky jejich kůže. Vybíráme hlavně přírodní materiály, které jsou jejich kůže jako příjemné. Většinou šivy jsou obráceně, takže je vlastně netlačí na tu kůži. Dbáme na termoregulaci, aby jim bylo vlastně příjemně, což je hlavní problém ve ichtyozi. Potom hlavně, aby se nebarvila ta kůže. Taky potřebují materiály, které se dají vybrat na 90 stupňů, takže to taky vlastně zahrnujeme do toho. A jeden třeba z těch materiálů je gázovina, vaflovina, bambusové materiály, bavlna. Hledání správných materiálů a střihu už máme za sebou, ale bez vás výrobu nemůžeme zahájit. Pomozte nám udělat jejich všední dny všední a aby si je užili aspoň trošku bez bolesti a v pohodlí. Děkujeme.